Číslo 1 Jitka Válková. Narodila se ve znamení Štíra, ráda zpívá, poslouchá hudbu a chodí na procházky se psem. Číslo 1 Jitka Válková. Číslo 2 Šárka Laubendorfová. Jelvice, ráda řídí, poslouchá hudbu a sleduje nejnovější módní trendy. Číslo 2 Šárka Laubendorfová. Číslo 3 Carmen Justová. Narodila se ve znamení lva, má ráda sport, hudbu, film a cestování. Číslo 3 Carmen Justová. Číslo 4 Karolína Redlová. Narodila se ve znamení ryb, má ráda step, čtení a fotografování. Číslo 4 Karolína Redlová. Číslo 5 Kristýna Halousková. Narodila se ve znamení býka, ráda cestuje, sleduje filmy, čte knihy, vychutnává si dobré jídlo a pití. Číslo 5 Kristýna Halousková. Číslo 6 Veronika Maková. Je narozená ve znamení lva, má ráda tanec, umění, módu, sport a hudbu. Číslo 6 Veronika Maková. Číslo 7 Kateřina Votavová. Jejím znamením je kozorog. Ráda tančí, sportuje, maluje, fotí a poslouchá hudbu. Číslo 7 Kateřina Votavová. Číslo 8 Tereza Kučerová. I ona je ve znamení kozoroha. Má ráda sport, divadlo, výstavy, ale i internet a hru poker. Číslo 8 Tereza Kučerová. Číslo 9 Tereza Maláčová. Narodila se ve znamení lva. Má ráda historické romány, tanec, módu a film. Číslo 9 Tereza Maláčová. Číslo 10 Kristina Zítková. Jejím znamením je bík. Ráda cestuje, sleduje módu a tráví čas s přáteli. Číslo 10 Kristina Zítková. Číslo 11 Petra Musilová. Narodila se ve znamení vodnáře. Mezi její záliby patří modeling, architektura, umění a tanec. Číslo 11 Petra Musilová. Číslo 12 Barbora Hamplová. Je narozená ve znamení blíženců. Ráda fotí, cestuje a maluje. Číslo 12 Barbora Hamplová.
Finalistky se nám představili ve stříbrných a zlatých plavkách z kolekce Aquila Aqualinea. Hudební doprovod mixovala DJ Kaluka ve speciálním setu. V průběhu celého večera nosí soutěžící obou značky baťák. Dámy a pánové, váš potlesk pro 12 finalistek, kandidátek na titul Česká mis 2010. Till I